Tak, dobré ráno, znovu paky, přátelé, dáme si to, takovýhle live si dáme, není to úplně živě, ale nahraju vám to potom dole v Čískáči. Štěpán Lisák, podíváme se na Štěpána, pozdravíme ho. Ahoj Štěpáne, jak bylo v Humpolci? V Humpolci, neseděli jsme v autě, takže jsme teprve jako tak testovali, víceméně to byl pro nás test, takže něco jsme vyzískali a vesměs jsme byli spokojeni. Takže tady už to půjde naplno? Tady už to půjde naplno. Chtěli bychom. Štěpán se připravuje na svůj první měřený trénink. Pojďme dál se podívat. Tady máme kluky z D6. Martin Chytráček a buď si Martin kupuje futu čepici novou, anebo už musí být tak strašně stará, ten neuvěřitelný. Ona vypadá staronom, lidi, jako já. Je to takhle, ale vypadáš dobře, Martine. Nebudem říkat kolik ti, ale vypadáš dobře. Krásně vypadá. Dušan Horák, ten vypadá dobře, protože má krásnou mladou ženu, tam je to jasný. Dušane, nebude mi radši ukazovat, je ráno, teď možná bys to nepotvrdilo. Dušane, jak v Humpolci? No spokojenost, byl jsem spokojený. Auto šlape, trať byla si myslím dobrá. Tak super, držíme palce v palce. Tady dotáme se ještě Martina. Martias, v Humpolci. Čekal jsem trošku víc od toho motoru a od tebe. Já taky, jsme dva. Ale takhle to je, no. Ale v páce to je o motoru jenom do toho kopce, takže vlastně po startu a potom už budeš topit. No pak už budem plachtit dolů. Takže přídavný křídílka. Proto tam máš ty nádechy z boku, jo? Přídavný hozenou dolů. Hodně štěstí, ahoj. Tak, budem dál se podívat. Takže, tady máme kluky. Jo, tady máme Matěja úřednička, u Matěja nikdo není, to jsem viděl, že si měnit gumy. A tady máme kluci Paulovi. Tady je vždycky veselo a vždycky co pit. Samozřejmě jezdec je veselý, aniž by pil. Libore, tak co? Ahoj, krásný Humpolec. Akorát ten konec nevyšel asi úplně, no, jak si to co se dá dělat, to, tak příště, dneska. Takže na první bednu čekáš vlastně, víš ještě? Ne, loni byla první bedna. V loni byla Poříčí, vidíš ne, to? Ne, v Sedlčanech, jo. No jasně. Ale nový pace, to by nebylo špatný, to nebylo, no, tak budeme se snažit. Co auto je v pořádku? To je jasný, jako vždycky připravený. Motor Ford? Pořád stejnej, osvědčenej. Držíme palce, kluci. Ahoj. Budeme k tomuhle klukovi, který by měl spíš natáčet videa, než závodit v poslední době, protože to závodění mu moc nejde. Uvidíme, jestli tady Jirka je nebo není. Hele, zase pod tím ležej. Takhle vypadá manažer týmu při práci, přátelé. Jo. Co tam prosím tě děláš? Ale koukám, jestli to je všechno vůbec. Tak jsem říkal, že Jirka by se možná měla nadšení videí místo závodění, protože tomu jde líp jako. Co jste s tím měli za problémy v tím Humpolci? Co vám praskalo? No. Za začátku jsme mysleli, že s tím nic není. No a potom se ukázalo, že jsou taky závody. A už jsou odstraněný závady. No doufáme. Tak držím palce. Týden jsme na tom pracovali pozdě do noci. Určitě intenzivně. Intenzivně, ano. Takže Jirka Bres. Takže uvidíme Jirku dneska, jak si s tím poradí. Hele, tady ho máme. Nazdar! Úplně jsem se ho lek. Doufám, že to není živě. Není to živě. Tak je to na ale bude to takhle úplně přesně na webu, já to nebudu stříhat. Jirko, manažer týmu. Zároveň mechanik, sponzor a nevím co všechno ještě, nám pohlásil, že tam byly nějaký závady po Humpolci. Jaký závady tam byly? Velký závady tam byly. Velký, nevím, buď tam praskala levá poloosa, respektive vnitřní kloub na poloose. Tam jsme zkusili všechno možné, nepomohlo to, vždycky jedno kolo to vydrželo, někdy ani ne, prdlo to. Takže já jsem prohlásil, že nejedu, ale když jsem přišel podílí po úřadě večer na dílnu, tak už to bylo všechno rozebraný, takže změna plánu a jste tady. A jsme tady, no. Trošku jsem si myslel, že ta závada nebyla u tebe, ale nebyla. To většinou bývá. Hele, určitě se to nějakou částí na tom podílelo. Ale dneska se o tom přesvědčím, jak to vlastně bylo. Tak, ano, přesně tak. Kluci, hodně štěstí, ahoj. Čau. Tak. Ondra Rezek, divize 125, už přijel řáků. Zeptáme se, ahoj. Ondro, jsi zpátky v trati. Jak vypadá trať? Blbě. Jak to? Jsou tam hodně louže a... Jsou tam hodně louže, takže budeš mít zase hezký fotky, ale. Čau,
Ahoj, teďka se určitě těší na závody, takže... No, ale byl bych radši, kdybych to pucovat nemusel, no ale co s tím neděláme? Co bys neudělal po svého syna? My jsme si vymysleli takový blbej sport jako autokros, že jezdíme furt blátě, no, kdybychom jezdili po silnici, máme to čistý, no, to je jednoduchý. Jirka si stěžuje, ale to máš ještě další dvě buginy tady. Takže to či... Jo, ty nemáš malou dneska. Dárta nemáme. Nebo to prostřední, no. Nemáme. Tu nemáte. Tak to Jirka, Jirka viděl, že prší, tak. Takže vzal radši jenom dvě. Ahoj. Tak, Jakub Kubíček. Kuba dorazil. A je tady. Ahoj. Budeme se na ně podívat, na kluky. Kuba, dá se říct, zapojil vlastně celou familii do autokrosu. Kdyby mohl jeho syn taky už utahovat, tak taky bude utahovat to určitě. Kluci, jak to jde? Jo, jde to. U toho to chápí. Co bestie? Je? Tak uvidíme, no. V Polci to byla taková autoškola, no. Teď už to bude trošku takový pokročilejší kurz bezpečné jízdy a smyku. Uvidíme. Ale nálada je, ne? Na trati se i ten dech nebyl tak strašný, že to docela té trati i možná pomohlo. Jo, uvidíme, až do toho vyjde velký auta, no, zatím to vypadá dobře. Takže držíme palce a na zdraví. Ahoj. Takže bestie je připravená. Hrabky nasazený. A půjdeme se podívat, jak to tady vypadá dál. Dan Pitloun a Eliška jsou připravení, ale zase vidíte, že Dan má furt ještě juniorku, takže 16, ahoj, 16 ještě není furt hotová, takže na 16 se čeká, bohužel ty termíny jsou neúprostný a i když se to mělo stihnout, tak se to nakonec nestihlo. Tak, kárti se připravují vlastně na svůj první měřený trénink, teď to nějak, my jsme to nějak se rozhodli oddělit, tady. Tady toho kluka to auto sice není, ale toho kluka se zeptáme. Martine, Martin Kolný. Martine, jak se těšíš do nový paky? Tak těším se do nový paky, chceme jít jako nějaký kilometr na Evropu, ať se mi to tu vydaří a uvidíme. Hele, v Humpolce si dělal takový, jak to říct, no, takový dvoukolový takový přemet. Jak se ti to povedlo vůbec, jak se ti to povedlo ustát? No, tak jak se mi to povedlo ustát, no tak já jsem si vůbec toho nemyslím, že se mi to převrací, ale potom jsem to zjistil, tak jsem tomu naložil, zatočil jsem opačný rejl a dopadlo to na kola, odjel jsem pryč. Martin, o tom mluví, jako kdyby to byla půlhodinová záležitost, ale to už bylo vlastně v rámci seku. Martine, hodně štěstí a kolama na zemi. Tak Zdeněk Antonie back, Zdeněk Antonie zpátky, je to skvělý, chyběl nám v Humpolci, jsme moc rádi, že tady je. Vidíte, že má krásný plasty, úplně nový, má i nový pohled. Zdeněk se asi dívá, jak vypadá trať, takže mu budeme držet palce. Protože Zdeněk určitě trénuje na Evropu. Manažer týmu, nejstarší z Jánošů. Tome, jak se těšíš? Moc. A vyhraješ? Já budu se snažit. Tomáš nemůže mít jiný ambice, než ti vyhrát, protože auto mu funguje, je natolik zkušený závodník, že od něho se prostě vítězství vyžaduje. Tak. Dušan Horčička. Dušan je tady. Dušan je vyspalej. Dušan vypadá dobře. Dušan je já musím natáčet. Dušan vypadá dobře. Dušan, jak se těšíš na nový paky? No těším se, ale nemělo pršet, to já nemám rád. Tak ještě nejsme v Rusku, aby jsme poručili větru dešti, ale i tak nevypadá špatně, si myslím. Uvidíme, ne. Bude to dobrý určitě. Těšíme je vás se. Tady taky docela těšíme dost. Se. Čekal jsem vás mít. Tak vypadá motor Dušanova speciálu. Dušane, hodně štěstí. Děkuju. David Horák. Když se podíváte
se podíváte tady do toho ústrojí, tak tam je z Brusunové ostrej speciál BMW. O obsahu, a teď dneska už je mechanika, naskal, o obsahu? 4 litry. 4 litry, takže plnohodnotný vlastně to maximum, co tam jde narvat. Davidovo, kdybyste chtěli, tak David to vidí, tak David to vidí přesně takhle ze své pozice. Teď teda ještě vidí. Po startu první rundy, pokud nebude první, tak toho moc podle mě neuvidí. David ještě odpočívá nebo se dívá? Tak ho necháme, to se tam půjde podívat. Tak, podíváme se tady. Tady měl být Jardo Hošek, toto místo dlouhodobě patří Jardovi, takže i Jarda se šel asi dívat. Ahoj, ahoj kluci. Ahoj. Takže Jarda Hošek, vidíte, speciálem připraven, jak by ne. Tak, tady jsou kluci s kartama, první skupina už si jela dolů, takže ta už se připravuje na start. Tady je náš nejúžasnější závodník, všichni ho máme moc rádi. To je náš Denda Havlát. Denda vždycky říká, že to strašně rád uzavírá, ale ona to není pravda, on i závodí. Standa Brousek. Ahoj, čau. Kdybyste neznali Standu, myslím si, že ho všichni znáte minimálně z jeho působení v evropském šampionátu. V loni v divizi Tikrát Cross Academy. Tomáš, ahoj. Tady je tady s crosskartem, budu se podívat, co máme tady. Já tady nahrávám úplně live, takže vám to hnedka, jak to dotočím, tak najdu Wi-Fi, nahraju vám to. Markus Wibeler, stejně jako Humpolci, taky tady bude chtít určitě zvítězit a zároveň otestovat auto na novou sezónu. Tady máme Alfa Racing Factory tým, Radka, budeme se zeptat Radka, jak se... Radek to nemá vůbec rád. Vám můžeme přiznat tyhle rozhovory. No, když jsem přijížděl a pršelo, tak jsem přemýšlel, jestli se nemám otočit před pakou a jezd domů, no. Ale před pakou dešti se otáče jenom paka a je vidět, že ty pako nejseš, takže jsi přijel. Strašně důležitý člověk v tomhle týmu, to můžu si říct. Zbytečný momentálně. Momentálně zbytečný, protože má ty berle, ale když on tvrdí, že je zbytečný, já v Humpolci viděl něco jiného. Protože i přesto, že si máš ty brýle, tak si makal. Jak to jde? Aspoň trošku. Je to dobře. Těšili jsme se sem, počasí výborný. Snad nebude vrchnout. Jaký to je připravovat tady ty auto? Teď momentálně se docela plákám. A tohle je hezký. Ale i model. To by mohlo slušet. Ale jinak ona už je to taková rutina, tak nebude stát. Děkujem. Vidíte, že Láďa Hanák se zapojí taky do práce. Je to krásný, když závodí otec, je to krásný, když závodí syn, ale ty nervy bych mít nechtěl. Budeme Klučkoj. Luděk už je připravený. Už má na sobě, jak to říct slušně, takovou prší plášť na hlavě. Ahoj. Ahoj. Skoro jsem tě nepoznal, jak to jde? Zatím nic moc, nebo zatím jsme nic neudělali, tak uvidíme zítra. Jak to bude. A jak Humpolci, tam byla 4, vy? 4, no. Na to nejseš moc zvyklý, Luzka. A tak na to, jak se pro nás ten víkend vyvíjel, tak to dopadlo velice dobře ještě. Body jsou, auto nebylo rozbitý před pakou, tak dobrý. Ale myslím, že tvoje myšlenky jsou víš. A tak to je jasný, na závody jezdíme vyhrávat, nebo všichni jdou na závody vyhrát, takže samozřejmě, že pomýšleme víš, ale tak to je, no. Ale ne každý den je posvícení. Přesně tak. Děkuju moc. Díky moc. Luděk to řekl hezky, všichni chtějí vyhrávat. Kdo vám řekne, že se jede jenom svíst, tak lže. Já, když jsem jezdil ty amatérské kopce, jsem vždycky chtěl vyhrát. Skončil jsem poslední, ale jako ta myšlenka, kdyby náhodou, to je velmi lákavý. Luboš Kužel. Tady vidíte to, Lubošovi to celý víkend v Humpolci fungovalo. A proto tady máme toho šéf mechanika Jirky Breta, který se vlastně učí, jak se to dělá, aby to fungovalo. Tak přesně. A vy jste něco zjistili, aby na tom teda jako nějakou tu... Já to oběhnu Klubošovi. Ne. Jako prostě nic tam. Evidentně jo. Jeli ty mořeky, plovoucí jsme měli. A oni to rozmlátilo, jak to plave, tak ty silonový podložky.
zeptám Luboše. Luboši, jak se těšíš do nový Paky? Nic moc. Jak to? Co bude se to? Bude to boj. S autem nebo s jo, taky? S autem. S autem. Takže jsou nějaký změny, které nefungujou? Ne, podvozek. Podvozek. Když jsi si mě říkal, že stavíš nový auto, platí to? Furt, děláme na to. A kdy vyjede ven? To bychom taky chtěli vidět. Tak držím palce, až to nejdřív. Děkuju. Tak, tady to zkusíme projít. Tady je Kuba Šafránek a Petr Bílek. Kuba teprve se chystá na svůj měřák, ale Petr už je zpátky z něho, že jo, Péťo? Tyhle kobly samozřejmě jako sportovci nejedí, to je pro doprovod, že jo? Petře, jaká byl první měřák? No, jako celkem to šlo, akorát to bylo takový, jak tam bylo to bláto, tak to bylo takový pomalý, uklouzaný, takže nic moc, ale těším se na druhý měřák, protože už to bude vyházený. A na tom uklouzaným si zatočil zhodně volantem, že jo, zase? Jo, jo. Takže ruce jsou nabušený. Jo, celkem jo. Určitě Kuba slyší rád. Kubo, jak se těšíš na posilovnu, nebo ty v tom máš posilovač, víš? Jo, já to mám posilovač. Ale válečky umíš plíst? Ne. Ne? Víš, co se říká, že když je s volantem se hodně točí, že to jakoby splet válečku? Tak to nevím. Takže ty radši budeš řídit svůj speciál. Jo. Jaký jsou ambice tady v nový Pace od tebe? Vůbec nevím. Uvidím. Uvidím, nevím. A v Humpolci, jak jsi spokojený s výsledkem? Docela jo. Docela jo? Mm. Tak jak je tady lepší ještě? Dobře. Tak. Tamhle vidím strašně zajímavý auto, který jsme v Humpolci neviděli. Ale tady už ho máme. Je to vůz divize Superbuggy. A je to vůz Lukáše Kořínka. Lukáš akorát zrovna telefonuje, určitě řeší nějaký data a takový důležitý věci, jako jak tomu přidat koně a tak podobně. Lukáš, když se to podíváte, tak prostě má auto na věšáku, je to správně, říká se z tomu tak. Lukáš je prostě stará škola ještě, on je sice mladý kluk, ale v tomhle je stará škola. On nám nic neřekne, ale já přijdu ještě jednou. Tak. Ale budeme se na ně těšit, protože Lukáš je vždycky ozdoba. Ozdoba startovního pole. Co si budeme povídat. Tak, teď jdeme tady. Tady máme Morice Winningera. Hello, Morgan. Tak, teď půjdeme dál ještě, proběhneme to kousek. Tady máme zase zahraniční účastníky. Vlastně na této pravé straně. Andrej Maxián, Andrej znáte, určitě trénuje na Evropu, myslím si, že ho určitě uvidíme v nějakým evropským závodě. Juniorka tady je, 16. Kevin Peters, který to pojímá, tento závod jako test a sbírání dat před mistrovstvím Evropy. Takže tenhle mladý kluk je vlastně mistr Evropy. Hello? Hello? New car? New design. New design, yeah. Takže máme. Tak my to oběhneme, podíváme se. Chvilke. Vypadá to moc hezky. Vypadá to moc hezky. Kevin hodně zubnul, on na sobě pracuje. Je to vidět. Já se s ní nepokecám, angličtina není dobrá. Dupla. Bye. Podívejte, už nám na měřáky najízdějí. Jestli divize D2. Vlastně viděli jsme, tamhle vzadu je Jožina Bartoše, za ním teda D6, Denise Pitelu, ještě to tady proběhnem. Říkám, není to živě, tak dokud mám baterku, tak to klidně takhle oběhnu, nahraju vám to potom na stránky a uvidíme. Tamhle jsou Jánoši, kluci. Tak, bratři Vaculíci, jsou tady kluci. Martin je plný polní. Guten Morgen. Vypadáte dobře po těch saltech, který Martias absolvoval. Tady to auto mělo takovou větší pohodu. To si vlastně odstartovalo,
chvilku bojovalo, potom vyhrálo a asi slavilo. Slavilo, Vojto? Není čas na oslavy, ten bude až po sezóně. Ani Jezdec neslavil. Ani Jezdec neslavil. Ani kvalitní skleničku vína si Jezdec. Ani kvalitní skleničku vína si Jezdec nedopřál. To se mě úplně nechce věřit. Tak. No, přisávám Bohu. Fakt jo? Jak tady v Nový Pace, jak to vidíš? No tak teď jsem si právě rozbil brejle, takže asi blbě. Já ti poradím, můžeš ukrást Martinovi. Ale no, musíš být rychle. Já mám druhý naštěstí, takže jako... No, na novou paku se těšíme, je to tady moc krásný vždycky. Jsme krásně vyspaní všichni, pijeme kvalitní kávu Kofit, nejlepší kávu ve střední Evropě. Ale máš krásný brejle, vodí. Já si myslím, že tady není důvod být nepřipravený. Tak držím palce. Děkuju. Dnešek není úplně důležitý, ale hlavně zítra. Přesně tak. Pánové, hodně štěstí, jak se daří. Děkujeme. Děkujeme, ahoj. Tak. Na startu. Koukejte, takhle se přenáší bubina. A takhle to potom funguje s tou buginou. Se svým autem by to asi neudělal Lukin. To je přece jenom trošku těžší, ale s touhle Damíkovou 160 to ještě jde. Jak se na to podíváte, tak na trati nějaký bláto je, ale asi zas tak hrozný to není. Asi za krát to není. Lukáši! Ahoj. Ahoj. Jak to jde v týmu o třech speciálech, řekněme? Je to těžký. Ne, teď se tady něco rozbilo na tomhle. V tomhle jsme jíka očistili, za chvilku peru já s autem a uvidíme, no. Jaké auto má prioritu? Teď jsem zvědavý, co odpovíš. Všechny. Všechny jsou stejně důležitý, přesně tak. Koho tam máme vzadu? Čau. Hele, tady jsou dva. Martin Stuchlík. A Sebastian Mihulka. Podívejte, tohle je výživa sportovců. Kozel, jo? Ne, to není určitě jeho, že jo? To není určitě jeho. Kluci, jak to šlo na trati dneska? Smykám se to. Dobrý, akorát se mi to bořilo trochu. Bořilo a smekalo? No. A jak to vypadá? Jsou tam díry, jsou tam kaluže? No, jako jsou to kaluže. Ale za to hezky záká, stříká, tak je to dobrý, ne? Zase po ten pocit, ne? Jo. Tak kluci, hodně štěstí, držíme palce. Tak, Lukáš tady má svoje Fordka. Tohle auto, když vzniklo v roce, hádám, nějakých 97, tak nějak, devadesát sedm. Auto káčko, viď? No, kolem 97 to šlo na trh. Já už jsem starý, já jsem chtěl říct, že to je moc jako dlouho a ono to zase tak dlouho není. Co jsi říct, že to auto je ošklivý, viď? Ne, mně se strašně líbilo. Ne, já jsem ho strašně chtěl. Já jsem ho vždycky nesnášel, tyvo. Fakt jo. A já ho strašně chtěl a otec si místo toho koupil Fiestu. A víš, jak to vzniklo? Tenkrát jsem měl koupit auto, Swifta, autokrosovýho, krákosníkový, vole, kikilbasový, vole. A tohle tam stálo a já říkám, Swifta nechci, vezmu si tohle hnusný auto. Jo? No vidíš to. Ale ono je hezký prostě. Stejně jako se mně líbí Renault Clio, to je moje srdcovka, jo. Taky tady to ostrý auto, Clio je třeba ostrýšíma hranama, je pecka. Kluci, hodně štěstí. Díky. Další superbuggy z Německa jsem dorazila. Tady Jakub Novotný, uvidíme, jestli tady Kuba je. Je tady Kuba. Takhle to vypadá, takhle to vypadá. Nikoho mladšího nenašli. Takže, Kuba. Uvidíme, jestli Kuba snídá nějakou speciální stravu. Ne, vedle kluci jedli mlíko s nějakou pohankovou kaší, ty seš o zumbi. Já nesnídám, abych byl lehčí. Jo takhle, jo takhle. Takže pojímadlo každý ráno a bez snídaně ještě. Přesně. To nepotřebuje, on to působí normálně volně. Tak to má z hodiny asi, to má daný genama. Asi po tatínkovi. Kubo! Jo, vedle sebe má snídaně. Teď nevím. Já? Kubo, jak se těšíš do paky? Tak do paky se samozřejmě
extrémně těším. Je to vlastně trať, kterou mám za barákem, takže se cítím jako na domácí půdě. A doufám, že to dopadne nějak dobře. Teď pojedeme trénink, je to trošku rozbahněný, ale není to moc. Trošku pršelo, takže uvidíme a držte nám palce. Je tady jak Kevin, tak Markus, bude to hezký sport, ne? Jo, jo, je tady Kevin Peters a Markus, takže to bude taková evropský test na Zílou a ještě Martin Vaculík, prostě hodně docela dobrá konkurence, takže uvidíme a doufám, že budeme zářit. No. Díky moc, hodně štěstí, hodně štěstí, ahoj. Auto připravený, nový plasty nastavený, takže uvidíme, jak to Kubovi půjde. Dáda nám vysílá živě, ahoj. Ahoj, ahoj. Je takový real life, budu to pojde nahrávat, víš? Honzik Žalský nám dojel do cíle. A tohle není Honzik, to je Damian. Jo, tady je, aha, tady je Damian a tady je Honzik. Honziku, jaký to bylo? Dobrý. Líbilo se ti to? Jo. Byli tam kaluže? Jo. A naschvál jsi do jich najížděl, nebo jsi sem vyhýbal? Ne. Tak co ne, vyhýbal nebo najížděl? Vyhýbal. Fakt? Ty, já bych zavolal ten tak do nich najíždím, jak to cáká jako život. Já najížděl a po toho volá mě fotohovka. Fakt jo? Já jsem u tebe byla, taťka mě to říkal, že tam něco máš rozbitýho, viď? Rád taťka dokupy? No dávej. Z jinýho zbyde. Tak. Takže tady se taky maká u týmu, naštěstí nic rozbitýho není. Ale kluci mají práci to bahno odstranit a očistit. Tak, Marcel Lesk. S Martinem tady zajímá, Martin Kolný, Martina jsme viděli, mluvili jsme s ním, tady je jeho speciál, vlastně juniorka, tady stojí vlastně kluci z divize D2, tady je Péťa Nikodem, budeme se na ním podívat, jak to vypadá. Mně se strašně líbil Péťa tím, že říkal, že nikdy v životě nenasuje hrabky, tak jsem na to strašně zvědavý. Jestli nazuje nebo nezaduje. Taky nemáme. Však já netvrdím, že máš. Já se mnou říct, že mi to líbilo, že jsi to pohlásil. Zdravíme. Peťo, jak se těšíš? Takhle, na tohle bych se taky těšil. Ale já už si dopisuješ ty zápisky, schovej to, ano. Právě. Schovej právě. To, že aby nikdo nevěděl, že foukáš 2,5 ne, baru. Ne, to jsou klubiče. A... jo, takhle. Ne, to mám 15 metrů nad zemí, abych projel. Ale... Jo. A že tam máš vlastně vepředu ty diody, který se ti automaticky vyhejbají kaluzím, že jo? Přesně, a kamenům hlavně. A kamenům, to chápu. Martin už přijel, počkej, já se ptám se Martin, říkám, Martine, ty jsi už dorazil. Martin, jak to vypadá na trati? Vypadá to docela hezky, ale vůbec se mi nedaří zatím. Nedaří se ti, ale byl jsi docela rychlej v Humpolci po tomu, tam jsi zrychlil. Takže budeme pokračovat ty nový pace s tou rychlostí? Teda měl by se jako ohodně takhle pokračovat furt. Tak držím palce, jak se to podaří. A co ty? Ty jsi byl rychlej, ale Vojta byl rychlejší. Takže jak to bude vypadat v nový pace? Já bych řekl, že jsme nebyli moc pomalejší, jako by Humpolci tam rozhodoval hodně start a pak jako stav té tratě už to byl takový jako složitý. Ona tam byla možnost zkusit ještě jakoby předjíždět na více místech, ale nevím, jestli by ty dva body pak stály za to, že jeden z nás by skončil až někde mezi lidma, si myslím v tu chvíli, takže ty dva body se dají dohnat i jinde, takže si myslím, že byly aspoň ty závody jako zajímavý. Já jsem si paradoxně tu jízdu užil jako nejvíc celého víkendu, protože se tam něco jako dělo. A tady uvidíme, trať nevypadala ani moc rozbitá, ta kaluž se mi jako nelíbila moc, dole jsem koukal na malý, tak doufám, že na nás už ji vyhážou. A uvidíme, no, nový závod, tak uvidíme, jak to bude. A všichni to mají na startovní čáře, všichni stejný. Taky si nemyslím, že by byl pomalejší, to rozhodně ne. Naopak bych troufnul si říct, že se z tebe zdrál takzvaně, jak říkají novináři, vyzrálý komplexní jezdec, který ví, kdy zabrat a kdy nezabrat a kdy se spokojí s dvojkou, protože na konci sezóny by to bylo, myslím, ty úplně jinak, než teďka na začátku. Tak samozřejmě, teď se ještě nesčítají poslední body, vždycky záleží na tom kontextu celkovým, ale zatím je to otevřený, takže není o co. Proč to drtí do posledního milimetru? Děkuju, hodně štěstí, taky, hodně štěstí. Takže to byl Petr a Martin Nikodémovi. Vidíte, že všichni z rodiny se po
prostě na tom podílej, ať už na úklidu, na přípravě, na čemkoliv. Lukáš Kořínek, odchytem ho. Lukáš se tím telefonoval, ahoj Lukine, rád tě vidím. Lukáši, jak se těšíš do Pak, já půjď si chyběl Humpolci. Jsme to nestihli. Jste to nestihli? Co jste nestihli? Motor, auto? Nákladák. Nákladák. Ale tady jsi plný síle, těšíš se, hádám. Tady dva mechanici a já, takže to je plný síle. A máme to zkoušet na pohodu. Tak to je super, to já slyším. Hodně štěstí. Takže Lukáš je tady na pohodu. Tady vidíte, že se stříká vlastně filtr olejem. To je právě proto, že by odpuzoval vodu, aby odpuzoval ty bahna a tak podobně. Marcela dneska se slaví, happy birthday. Zeptáme se potom, Marcela, kdo slavil. Martin Gacík, vidíte Martina? Martin je vždycky sranda, on se vždycky někam schová, ale vždycky je s ním sranda. Minimálně při těch rozhovorech. Velice hezká Suzuki, hádám, že do divize D2, německého jezdce. Takže... Anička Žitková nám vyrostla trošku. I další nový auto, který tak úplně neznáme, Martin Harasín. Hele, teďka se zeptáme, budeme drzí. Martin Harasín. Martine, to je tvůj první asi start, hádám, že jo, tady vůbec v republice. To je můj první start mistrovství České republiky, ano. A je to do divize D2, hádám. Ano, do divize D2. A pojedeš zbytek celého mistrovství? Chtěl bych. Co to je za auto? Je to Volkswagen Golf 4. Motor je 1.8 turbo. Takže uvidíme, no. A když vidíš tu konkurenci tady okolo nás, kam by ses chtěl zařadit? Tak samozřejmě, je to dneska první závod, takže bude to spíš učení trošku. Naučit auto jezdit, naučit trošku mě. A samozřejmě ambice jsou ty nejvyšší, že? To je správně, tak to má být. Držím palce, hodně děkuji, štěstí. Takže víte, máme tady úplně nový auto. Vašek Cimingu. Vašek jel skvěle v Humpolci, kde vybojoval tuším dvojku, takže naprosto skvělý. Tak, teď tady také proběhneme, podíváme, a Málka Žitková už jede, má hodně toho úplně zák, jede si tu mají svůj speciál, kluci od Lukáše musela, kartu je tady dost, jak to vidíte, v půlce. Jedou ještě jednotlivé měřené tréninky, ty první, v jednotlivých skupinách, budeme se podat ještě do té poslední řady, jak to vypadá. Vláďa Štětina, manažer týmu. Vláďo, motor opravený po operaci. Je to opravené, všechno funguje tak, jak má. Nádherná práce, kluci makali několik nocí a podařilo se. Tak držíme palce. Ahoj. Martin Kopena. Překvapivě, možná výsledek z Humpolce pro všechny. Třetí místo. Tohle je on. Hezký kluk to je. Mezi Fabiem a Feliciem a vším tady máme nově postavený vůz Citroen C2. Na to podíváme, můžu také poběhnout jenom. Tak, jste viděli, ahoj. Lukáš Knap. Takhle vypadá ten klub. Lukáši, vykneme, jak vypadáš ty takhle, tak to vidíš ty. Co auto, spokojený už? Dostávám to do ruky jako, je to nový, no. Říkal jsi, že motor ještě není ten správný? Nebo tak správně vyladěnej? Stavíme 2 litr do D2 a tohle je spíš tak jako na odpouštění toho auta. Super, držím palce, Lukine. Ahoj. Takže tohle je tým Lukášek na Pavlí, když tam je i malá 160, takže i Lukáš Šusin jde vlastně v jeho šlépějích. Zdeněk Neumann jezdí vlastně v divizi D9, myslím, že to je ta divize. Sice je to super buggy, ale je to super buggy s určitýma omezeníma, takže má svůj vlastní klasifikaci.
Dendo, ahoj. Čau, Michal. Michal, ty vole, já se beru tady. Promiň, ahoj. Čau, ahoj. Jak to jde tady? Jak se těší do nový paky? Tak paky se těším jako každý rok. Těším, líbí se mi ta trať. Co auto, furt to má ten motor Nissan z toho vrakáče, jak jsi mi vždycky vyprávěl? Auto je furt stejný. Takže Nissan motorem. Vrakáče. Tak, tak. Neuvěřitelný, a přitom dokážeš zatápět, když se sejde A plus B, tak dokážeš. No, to... Těm velkým klukům některým. No asi úplně ne, ale vozím se a je to spolehlivý, no, to je, o tom to je. Děkuju, hodně štěstí a kolama na zemi. Děkuju. To byla právě ta příhoda, kdy mě Michal vyprávěl, že ten motor, který má ve Šibunině koupil, právě na vrakovišti dal ho lehce dokupy. A celou sezónu s tím bez větších problémů jezdí. Honza Brožek, Vláďa Brožek, podívejte. Vláďa. Ahoj. Ahoj Vláďo. Ahoj. Takže kluci Brožkovi od Hradce Králové jsou taky tady. A Honza bude chtít určitě mířit až tam nahoru. Na ty nejvyšší mety. Jaromír Štětina, nevím, jestli tady řídí Jaromír, nebo jestli jede Michal. Podíváme, je tam Ječko, takže v nové pace se sveze Jarda, Lukáš Hovorka, divize Junior Buggy, budeme ještě kousek, minimálně k Vláďovi Štětinovi, protože u Vládi je vždycky dobře a s Vláďou se vždycky dobře povídá. Otázku, jestli Vláďa je. Auto je v kupě, motor je taky v kupě, jak vidíte. Vláďa tady není. Tak, takže my to pomalinku ukončíme. A takhle to nepotřeba, pojedeme ještě dneska večer. Pětka táhnou, spadnou asi něco. Tady jsou duštíci. A Filip tam je, Filip se připravuje. Filip jako jeden z mála závodníků kouká. Koukej, tak asi foty si obouvá, jezde sám. Ty vogo. Furt na toho nikoho nemá. Já bych se třeba nevohnul. Filipe, jak to jde, jak se těšíš? Tak těším se a uvidíme, jak to dopadne, no. Humpolec jsi spokojený, ne? Jo, Humpolec se vydařil dobře. Tam jsme vlastně skončili první. Tak nejlepší by bylo, kdyby jsme to zopakovali i tady. A nebude to lehký? Samozřejmě, že ne. Nebude to lehký, ale auto je připravený. Šéf týmu je dobře naladěný, jako vždycky. Šéfová štělí, když jsem přicházel a viděl, což je vždycky důležitý. Když jsou holky v pořádku, je to... A dobře naladěný, je to základ úspěchu celého týmu. Tonda Pechu se vrátil z tratě. Vidíte, všichni se vrhnou na úklid buginy. A my se vrhneme za klukama. Tonda a Mirek. Kluci, jak to šlo na trati? Dobře. Bylo tam hodně bahna? Jo. A bavilo tě to? Jo. Bavilo? A co ty, Vašku? Vašek chceš, viď? Toník, Tondo. Co ty, Tondo? Bylo tam hodně bahna? Jo. A porazil jsi někoho teďka? Předel jsi někoho v tom měřáku? Jednoho, to stačí. Po začátek dobrý, je to jenom měřák. Kluci, hodně štěstí. Takže tady to jsou kluci, ze kterých nám možná vyroste další Kuba Kubíček, Petr Nikodem. Stejně tak jako před těma 15 lety. Jestli máme dalšího mladého jezdce, tak se ještě zeptáme. Luboši, jsi Luboš? Jak to šlo na trati? Dobře. Jo, bylo tam hodně bahna? Jo. A budeš se podílet na tom čištění, nebo to necháš tačku je mamce? Nebo si budeš radši hrát s kámošema? Pravdu? Budu za sebe, pravdu. No, tak... Já bych to nechal až na konec závodu a pak bych si to jako uměl. Jo takhle, že bys to... A to je dobrý názor, kámo. Tak hodně štěstí. Ahoj. Ahoj. Tak, takže přátelé, tím to se s váma já teďka rozloučím. Je to 40 minut. Díky moc, kdo můžete dorazte, neprší tady, jestli zataženo neprší, předpověď je úplně skvělá, takže držíme palce, ať ten Lopatský funguje tak, jak oni chtějí, ať nemáme žádný větší skluz a třeba odpoledne.